mně je jasné, že slovanská epopej je samozřejmě emotivní a výbušné téma, zvlášť teď a zvlášť tady v Praze. Já nemám nic nového k tomu vývoji, prostě teď je osud epopeje v rukou právníků. Ale jako jihomoravský hejtman a představitel samosprávy jsem samozřejmě podpořil možnost zachování epopeje v Krumlově a vyzval jsem opakovaně k tomu, aby si všechny strany s chladnou hlavou sedly k jednacímu stolu. To chci podtrhnout. Ne nějaké vzájemné osobní napadání a útočení. Pokud měl pan Pecha nějakou tiskovku, tak samozřejmě pak už jsem musel reagovat. Ale klidné jednání u kulatého stolu, kde bychom se společně pobavili Praha, Moravský Krumlov a Jihomoravský kraj o budoucnosti epopeje, o důstojných podmínkách a třeba o tom, jak obecněji budeme spolupracovat na další propagaci odkazu Alfonze Muchy. To nemusí být zarámováno pouze na slovanskou epopej. Že se teď střídají v Moravském Krumlově tu státní, tu městská policie, exekutoři z městského úřadu nebo ze soudu, věřte, že mě ta situace netěší. Já bych byl nejraději, kdyby epopej byla volně přístupná, mohli vidět domácí zahraniční turisté a samozřejmě, jestli pan Pecha ještě chce až do soboty, než přijde o svůj mandát, dále exhibovat, no tak má smůlu, já na tyto exhibice žádným způsobem reagovat dále nebudu.